Ahoj vejpíci, dneska se spolu podíváme na update modu Vismac Reload 2.3. Podíváme se, jak si udělat vlastní logo. Co k tomu potřebujeme? USB kabel na propojení s počítačem a samozřejmě samotný mod. Tak, začneme tím, že si otevřeme stránku Vismacu www.vismac.com. Podíváme se do sekce Support, odsouhlasíme, že nám bylo 18 a jsme schopni to udělat. Software download, záložka a hned druhý odkaz od zhora Vismac TC Software for Upgrading Reload RX 2.3. Tak, poslední verze firmwareu je 4.13. Vybereme si verzi pro operační systém, který používáme, v mém případě teda Windows. Počkáme, až se nám update stáhne. Tak, otevřeme. Tady si ho rozbalíme. Třeba na plochu, je to celkem jedno. Spustíme průvodce updatem. V tuhletu chvíli ten software updateovací čeká na připojení našeho modu, to znamená připojíme mod. Vidíte, že software si mod načetl, všechno v pořádku. Ukáže vám současnou verzi softwaru, verzi hardwareu. Vám nezbývá nic jiného, než kliknout na tlačítko Update. Tak, teď to po nás chce, aby jsme zadali cestu k souboru vlastně s tím softwarem. Všechno jsem rozbal na plochu, takže ten soubor evidentně máme na ploše, takže můžeme vybrat poklepáním. Vidíte, hotovo. Mod je updateovaný, bylo to takhle strašně jednoduchý. Tak, co se týká loga. Úprava loga je taky velmi jednoduchá, jediné, co k tomu budeme potřebovat, je nějaký grafický editor. Ideálně Photoshop tady na tomhle počítači ho nainstalovaný nemám. Vystačíme si s freečkovým Paint.net, který si můžete stáhnout samozřejmě volně z internetu. Napíšete Paint.net download, stáhnete, nainstalujete. Vismac byl tak milej, že nám už připravil vlastně formát toho loga přímo do té složky s firmwarem, to znamená, my si ho otevřeme právě v tom programu Paint.net nebo v jakýmkoliv jiném grafickém editoru. Vidíte, že to logo je hodně malý, takže a navíc to rozlišení je samozřejmě hodně nízký vzhledem k displeji, že jo, toho modu. Takže to nebude úplně nějaká celkově nádhera, já si tady zamáznu v podstatě to původní. Přidám si tady novou vrstvu, tu si můžeme pojmenovat třeba text, nebo jak chcete, ani to pojmenovat nemusíme. Každopádně, teď se můžeme vrhnout na tvorbu loga. Vybereme nástroj text, divný, že jo? Potom, jakou tam budeme chtít psát barvou, jelikož neskoušel jsem teda barvičky, ale ten displej samozřejmě barvy neumí. Takže asi všechno by se vám stejně ukázalo bílé, takže já rovnou volím bílou. Chce to nějaký vhodný font, nějaký dobře čitelný. Pro tady demonstraci nechám, co tady bylo, kalibry a velikost písma 12, uvidíme, co to udělá. A napíšeme to, co chceme v tom logu mít. Takže já tam chci mít třeba Homer, abych si ten mod poznal, kdyby byl na kopici s dalšíma 5 jinýma, který mají taky loga. Tím jsme v podstatě hotoví. Teď potřebujeme ten soubor uložit, takže uložit jako a tady vybereme BMP, ten vlastně koncovku toho souboru toho původního, vidíte logo BMP se to jmenovalo. My si tady dáme logo třeba 1 BMP, aby jsem si to nepřepsal. Uložíme opět na plochu. Tady program vám ukáže náhled, jak to bude vypadat. OK, potvrdíme, zvolíme
flatten, to znamená, že nám to vlastně zničí tady ty vrstvy, co jsme si vytvořili, dá nám to do jednoho souboru. Takže logo máme hotový, PaintNet můžeme zavřít. Tak, takže na ploše máme uložený nový logo, který jsme si vytvořili. Před uploadem do Vismacu musíme udělat ještě jeden krok. Já myslím, že to jde v tom PaintNetu, ale nejsem si jistý. Musíme to logo převést na monochromatický logo, nebo respektive na monochromatický formát toho obrázku. Na to nám stačí úplně obyčejný malování, jak říkám v tom PaintNetu to určitě taky, ale nevím, jsem zvyklý to dělat tady v tomhletom. Protože tady je to úplně nejjednodušší. Dáme, to logo jsem jenom normálně otevřel, nebudeme už ho nějak upravovat. Ono ve výsledku to logo si můžete vytvořit i v tom hloupém malování, který má každý Windows. Jo. Ten postup je úplně stejný. Zase já jsem zvyklý dělat většinu těchto jednodušších věcí, aspoň v tom PaintNetu, protože tam je víc možností, ale v podstatě ten postup v malování byl úplně stejný. Zpátky k tomu uložení, dáme uložit jako, a tady z nabídky, jelikož to logo nám vylezlo v těch 256 barvách a my ho potřebujeme do toho Vismacu dostat pouze asi v jedné barvě nebo ve dvou barvách, zvolíme monochrom bitmap, monochromatickou bitmapu, nevím, mám Windowsy v angličtině, ale v češtině určitě poznáte, co to je. A to původní logo, co jsme vytvořili, to logo 1, to vaše, to nový, přepíšeme tímto novým souborem. Jsme uložili monochromaticky. Tak a teď už nám v podstatě stačí zase v tom updateovacím softwaru klepnout na tlačítko logo a vybrat naše vytvořené logo, v tomto případě tedy logo 1, to naše nový. A hotovo, logo update completed. Na vašem modu uvidíte nový logo. Když se tady podívám, je tam, funguje to. Takže to bylo všechno k updateu Vismacu Rilo RX2/3 a změně loga. Logo jsem předvedl jenom prostě jednoduchý, můžete si tam samozřejmě vytvořit co chcete, když si tam uděláte tady v těch 60 na 40 pixelech nějakou lebku, třeba bude to fungovat taky. Vaší fantazii se meze nekladou. V podstatě jediná důležitá věc, začít upravovat to předpřipravené logo od Vismacu, který mám tady, protože už je v tom formátu, ve kterém v podstatě, nebo v tom rozměru, ve kterém ho potřebujete nahrát do toho Vismaca. A další důležitým krokem je přeuložit to, ať už to budete dělat z jakýhokoliv grafického editoru, v tom monochromatickém BMP, v tom nejjednodušším v podstatě, takže aby to mělo v podstatě jenom ty dvě barvičky. To bylo všechno. Já chci tady v těch videích pokračovat, mám připravený nějakou grafiku na kanál, nějaký intro a další taky blbosti. Tady to jsem vzal spíš jenom proto, že už jsem tady ten update dělal, tak jsem se rozhodl z toho prostě udělat video. Těch videí bude víc určitě, takže pokud se vám tady to video líbilo, přišlo vám užitečný, klidně dejte subscribe, těch videí bude daleko víc, chci se zaměřit na začátečníky a na takovéhle jednoduché věci, které prostě si myslím nejsou úplně pokrytý na českém YouTube leckdy. Takže to bylo všechno, díky a čus.